Vítejte při poslechu dalšího dílu zpravodajského pořadu Geopolitan a jdeme hned k dnešním tématům, protože zpráv máme skutečně mnoho. Jak jistě víte, tak Německo, Holandsko, Francie, Itálie a další západoevropské země prožívaly skutečně bouřlivý Silvestr. Silvestr, který se v těchto zemích značí neuvěřitelnou agresivitou a neuvěřitelnými až nepokoji v ulicích. My si dnes ve zprávách povíme o situaci zejména v Německu. Silvestr v Německu, téměř 400 zatčených v Berlíně, 3 mrtví při výbuchu zábavní pyrotechniky. K situaci na Silvestra se vyjadřuje taky odbořář Rainer Wendt. Silvestr nemilosrdně odhalil problém násilí v Německu. Kontroverzní vystoupení v pořadu veřejnoprávní RBB psycholožka zde obhajuje silvestrovské výtržníky. Výsměch na sebe nenechal skutečně dlouho čekat. Sloupek Ahmáda Mansoura, musíme zastavit rasismus nízkých očekávání. Podíváme se také do Spojených států amerických. Volební kolegium je zaujaté. Trump se takto brání proti vyloučení v Maine. Svět v roce 2024, kdo vytvoří největší ekofirmu, velmoci energetické transformace. Kontakty s tehdy 17-letým mladíkem byly obzvlášť nápadné. Bill Clinton se v Epsteinových spisech objevuje více než 50krát. Další konspirační teorie padla, zprávu zveřejnil německý deník Bild. Německá média věrná politické linii mlčí, jak hlásí zahraniční média. Od pozvání Merklové v roce 2015 bylo imigranty v Německu znásilněno více než 8500 německých žen. No a podíváme se taktéž na Ukrajinu, kde Zelenského vojska stále v ústupovém režimu. Téměř nic nového na východní frontě. A poslední zprávou budou volební preference politických stran v Německu, kde FDP dosáhne pouze na 1%. A zpráva přichází ze Saska, kde AFD je na neuvěřitelných 37%, SPD, sociální demokraté, pouze na 3%. Silvestr v Německu, téměř 400 zatčených v Berlíně, 3 mrtví při výbuchu zábavní pyrotechniky. V hlavním městě bylo nasazeno na silvestrovskou noc více policistů než kdykoliv předtím, ale obávané vážné nepokoje se nenaplnili. V několika městech je na policisty záměrně stříleno, nebo bylo záměrně stříleno ze zábavní pyrotechniky. V Porýní, Falcku, Sasku a Horní Falcku mladí muži umírali v důsledku odpalů zábavní pyrotechniky. V Berlíně bylo o silvestrovské noci zatčeno zatím zhruba 390 lidí, mnoho z nich za přestupky proti zákonu o výbušninách. Mimo jiné, dnes jsou všichni již opět na svobodě. Policisté a hasiči byli opět odstřelováni petardami a raketami. V mnoha berlínských čtvrtích se také skupiny lidí prali nebo útočili proti sobě právě pomocí zábavní pyrotechniky. Ve srovnání s předchozím rokem však byla noc o něco klidnější a ve zbytku země nebyly hlášeny žádné vážné výtržnosti. Pozornost se tentokrát soustředila především na Berlín a Kolín nad Rýnem. Před rokem došlo k výtržnostem a útokům na policisty a záchranné složky po celém Německu.
přičemž hlavní město bylo tehdy obzvláště postiženo. Také v Kolíně nad Rýnem byla noc převážně klidná, přestože zde byl vyhlášen teroristický poplach. Tři podezřelí v tomto případu byli mezitím propuštěni. 25-letý Tádžik však musí zůstat v policejní vazbě. Silvestr skončil fatálně pro tři mladé muže v Poríní, Falcku, Sasku a Horním Falcku. V Ešlkámu v okrese Chám hodil podle policie mladík petardu do plastové trubky. Ta explodovala v okamžiku, kdy se hlava 18-letého mladíka nacházela nad trubkou a zranila ho na hlavě, no a lehce zranila další osobu. Při výbuchu petardy zemřel podle policie také 18-letý mladík v Koblenci. I přes pokusy o resuscitaci následkům výbuchu podlehl. V Uhystu v okrese Görlitz chtěl 22-letý mladík pravděpodobně odpálit takzvanou kulovou bombu, která obvykle vybuchuje ve vzduchu. V tomto případě se tak však podle policie stalo ihned, jakmile muž zapálil rozbušku. Byl silou detonace tak těžce zraněn, že krátce na to zemřel. Policie nyní vyšetřuje přesné okolnosti všech tří případů. No a když média německá mainstreamová píšou o v uvozovkách poklidné silvestrovské noci v Berlíně, tak k tomu ale druhým dechem dodávají i počty zraněných policistů. Je sice pravda, že ty nepokoje nebyly v takové míře jako minulý rok, ale je to jen z toho důvodu, že do Berlína byla na tento rok povoláno kolem 3,5 tisíce policistů navíc z celé spolkové země. Dohromady jich bylo v Berlíně nasazeno něco kolem 5 tisíc, ale i přesto k různým, řekněme, chaotickým scénám a k různým výtržnostem docházelo. V Berlíně bylo zraněno 54 policistů, což zrovna nehovoří o zrovna poklidném průběhu silvestrovské noci. V Berlíně mnoho velmi hlasitých výbuchů ukazovalo na nelegální petardy. Opakovaně byly slyšet výstřely z poplašných zbraní. Několik aut a dalších vozidel bylo zapáleno, jak ukazují videa na internetu. Podobné obrázky nebo podobná videa se objevují taktéž i například z Paříže a z dalších francouzských destinací nebo i z Holandska. Podle policie po sobě na náměstí Alexanderplatz střílely rakety velké skupiny zhruba 500 lidí. V německé čtvrti Neukölln bylo zatčeno 9 podezřelých, kteří vyrobili 11 molotovových koktejlů. Zóna zákazu petard na Sonnenallee se osvědčila. Bylo tam klidněji než dříve. A já jen upřesním, že Sonnenallee je jednou z hlavních ulic právě té většinově muslimsky obydlené berlínské čtvrti Neukölln. Chodníky byly ohraničeny mřížemi a autům bylo zabráněno v průjezdu. U vchodů musel každý ukázat svá zavazadla, svoje tašky a podobně. Prostě probíhaly tam policejní kontroly. Citát: s naší operací jsme spokojeni, úspěšně jsme ochránili hasiče. To řekl kolem 3 hodiny raní na Nový rok mluvčí berlínské policie. Hasiči napočítali 30 útoků. Hasiči tentokrát nebyli zraněni. Zraněno však bylo 54 policistů, z toho 8 tak vážně, že museli opustit službu, jak uvedla ráno policejní mluvčí. Díky svému velkému nasazení byla policie často rychle na kritických místech, aby rozehnala shromáždění agresivních lidí. Ředitel zemských hasičů Karsten Homrichhausen uvedl, že z pohledu hasičů se noc obešla bez problémů.
Podle oficiálních údajů bylo ve službě více než 1500 záchranářů a hasičů a téměř 5000 policistů, jak jsem říkal, 3500 policistů v ulicích, 1000 policistů v hlídkových vozech a strážnicích a také 500 spolkových policistů na nádražích. Jednalo se o dosud největší policejní přítomnost na Silvestra v Berlíně. Letos se policie zabývala také válkou v Gaze a demonstracemi na toto téma. Demonstrace, propalestinská demonstrace, která 31. prosince proběhla od 22. hodiny právě v berlínské čtvrti Neukölln, tak a skončila tedy oficiálně v 1 hodinu ráno na Nový rok, tak se obešla bez incidentů. Jenomže samozřejmě probíhala i střelba a útoky na záchranné složky. A to nejen v Berlíně. V několika německých městech byli napadeni policisté a příslušníci záchranné služby. V některých případech ve velmi masivním měřítku. V Solingenu, což je spolková země severní Porýní Vestfálsko, střílelo na záchranné služby zhruba 30 až 40 údajně neznámých osob ve věku 20 až 30 let, jak informovala policie. Ty byly přivolány kvůli hořící matraci. Skupina se později zakopala za jakousi barikádu z kontejnerů na odpadky, nebo ne zakopala, ale ukryla, kterou zapálila benzínem. Ze skupiny se také střílelo z poplašných pistolí. Situace se uklidnila až po zhruba 3,5 hodinách a do akce bylo zapojeno více než 60 policistů. V Lipsku byly házeny předměty na policejní stanici ve středolevé čtvrti Konevic, jak uvedl policejní mluvčí. Při incidentu nebyli zraněni žádní lidé. Kolem půlnoci se na křižovatce shromáždilo zhruba 3000 lidí, kteří údajně zapálili 4 ohně, a to pomocí pyrotechniky, odpadků a zábran na staveništi. Policie přijela s vodními děly, aby ohně uhasila. Policejní mluvčí hovořil o typické silvestrovské noci. Ve Freiburgu zaútočila skupina zhruba 80 lidí na několik policejních hlídek pomocí zábavní pyrotechniky. Jeden policista zde byl podle mluvčího lehce zraněn. V pondělí časně ráno byla policie přivolána do čtvrti Stühlinger s ohlášením o pouličních barikádách. Na místě hlídky nalezli přívěsný vozík zaparkovaný napříč silnicí a hned po příjezdu byli napadeni. Během zásahu byli hasiči v Erkrátu, Hanovru a Bremenhafenu rovněž postřeleni a zraněni pyrotechnikou. No a v Berlíně se děla dramatická zranění s amputací. Navzdory všem varováním došlo opět k vážným nehodám spojeným se zábavní pyrotechnikou. V Berlíně přišel 40-letý muž o ruku kvůli nelegální signální raketě. V místní úrazové nemocnici v Marzahn byly ošetřeny téměř 20 osob se zraněními způsobenými ohňostroji. V některých případech se jednalo o dramatická amputační zranění, jak uvedla sama nemocnice. V berlínské čtvrti Marzahn je totiž největší nemocnice nebo největší oddělení na popáleniny. Proto byli do této okrajové čtvrti berlínské tito lidi převáženi. V Hofu v Horních Francích zasáhla silvestrovská raketa podle policie 34-letou ženu do hrudníku. Střela se odrazila a explodovala v úrovni ženiny hlavy. Byla vážně zraněna a převezena do nemocnice. Nyní něco k teroristickému poplachu v Kolíně nad Rýnem.
Přelom roku se v Kolínské katedrále slavil za vysokých bezpečnostních opatření, a to kvůli teroristickému poplachu. Vše však proběhlo převážně v klidu, dokonce i na katedrálním náměstí a na nádražním předprostoru, citát, několik hozených petard, několik zadržených osob, nic neobvyklého. To řekl kolem 1:30 ráno policejní mluvčí. Bezpečnostní kontroly u katedrály nicméně zatím zůstávají nadále v platnosti. Panovaly zde totiž velké obavy z incidentu. Útok měl být proveden autem, jak uvedl šéf kolínské policie Johannes Hermans. Vyšlo najevo, že tádžik, který byl zadržen již na Štědrý den, byl součástí větší sítě, která zasahovala i do dalších německých států a dalších evropských zemí. V neděli byly v severním Porýni ve Westfálsku zatčeny další tři osoby. Kardinál Rainer Maria Voelky sloužil večer za silné policejní ochrany hojně navštívenou silvestrovskou mši. No a podíváme se ještě do Hamburgu, Mnichova a Frankfurtu. Tam podle mediálních zpráv zůstala silvestrovská noc údajně klidná. Podle policie se Silvestr obešel bez větších incidentů i v dalších velkých městech. Navzdory velkým davům na Landungsbrücken, kde ohňostroj sledovalo zhruba 10 000 lidí, a na Reeperbahn, kam se sjelo až 45 000 lidí, zůstal v Hamburku klid. Lidé slavili také v centru Frankfurtu, podle policie zatím pokojně. V Mnichově byla policie přivolána k téměř 500 incidentům. Podle policie došlo k více než 25 požárům, 70 incidentům s pyrotechnikou, 20 výtržnostem a 15 trestným činům s ublížením na zdraví. Toto uvádí média, nicméně videa, která kolují po sociálních sítích, hovoří trošičku jinak, takže nejdřív k Hamburku. V Hamburku je světově proslulé známá policejní stanice historická, která je na Reeperbahn. A tam, tedy alespoň podle těch videí, tak byly kordony policistů rozehnáni mladí muži, převážně tedy, nebo z drtivé části cizinci, kteří se, alespoň podle těch popisků u videí, snažili na tuto stanici policejní, která se jmenuje Davidwache, zaútočit. Takže zas až tak poklidné to v Hamburku rozhodně nebylo a obrázky nebo videa z Frankfurtu nad Mohanem zase ukazují například z prostoru před hlavním nádražím záběry, kde taktéž docházelo k například střílením petard do mas lidí. Takže to je zkráceně situace z silvestrovské noci z Německa a my u tohoto tématu ještě dále zůstáváme. Policejní odborář Wendt se vyjádřil k dění o Silvestra. Podle něj Silvestr nemilosrdně odhalil problém násilí v Německu. Mnozí politici se na Silvestra dívají v uvozovkách pozitivně, a to i německá mainstreamová média, ne tedy všechna. Například deník Focus informoval relativně fakticky a slušně tentokrát. A taktéž ne tak policejní odborář Rainer Wendt. Ten nevidí vyřešení ani jeden problém, který vedl k masivnímu propuknutí násilí, a to v letech 2022 až 2023, a varuje před životem v trvalém výjimečném stavu. Po vážných nepokojích na Silvestra z minulého roku s brutálními útoky na policii, hasiče a záchranáře
a to zejména v Berlíně, Německo s velkými obavami hledělo dopředu na změnu do roku 2024. Policie v mnoha velkých městech předem oznámila, že proti pachatelům násilí důsledně zakročí a výtržnosti potlačí již v jejich zárodku. Po celé zemi byly nasazeny desítky tisíc příslušníků bezpečnostních složek a právě v Berlíně policie zasahovala skutečně velice, velice nekompromisně. Ve skutečnosti však k výtržnostem jako v loňském roce z velké části nedošlo. A to právě díky vysokému počtu policistů v ulicích. Na mnoha místech policisté a hasiči prohlásili, že přelom roku proběhl hladčeji v uvozovkách, než se obávali. V celé zemi bylo zraněno zhruba 100 policistů, což je výrazně méně než v minulém roce. Řada politiků proto vyvodila pozitivní bilanci silvestrovské noci. Rainer Wendt k tomu ale říká, všechny problémy ze Silvestra 2022 a 2023 zůstávají. Rainer Wendt, šéf německých policejních odborů, je mnohem kritičtější, což je u něj relativně dost známé. V rozhovoru pro německý mainstreamový deník Focus Online zdůraznil, cituji, operační koncept včasného zásahu, který měl zabránit pouličním střetům a silná přítomnost na místě fungovaly. Hasiči nebyli zraněni a škody na majetku byly omezené. Tento těžce vydobitý úspěch by však neměl zastínit nepříjemné skutečnosti, jak řekl Wendt. Citát, všechny problémy ze silvestrovské noci 22-23 stále přetrvávají. Ani jeden se nepodařilo vyřešit. Jako lídr berlínské opozice chtěl Kai Wegner ještě znát jména pachatelů. Nyní už ani nezmiňuje to, co každý vidí. Dospělí, vysoce kriminální mladí muži, z nichž mnozí pocházejí z přistěhovaleckého prostředí, využili silvestrovské noci k tomu, aby se postavili státu a otevřeně zaútočili na jeho zaměstnance. Ve skutečnosti mnozí z tehdy v Berlíně zadržených pachatelů, kteří útočili na policisty, dopouštěli se žhářství a porušování veřejného pořádku a porušovali zákon, střílelo na záchranné složky zhruba 30 až 40 neznámých osob ve věku 20 až 30 let, jak informovala policie. A Wendt k tomu dodává, že ve skutečnosti tedy mnozí z tehdy v Berlíně zadržených pachatelů, kteří útočili na policisty a dopouštěli se žhářství a porušování veřejného pořádku a porušovali zákon o výbušninách, pocházeli ze Sýrie, Afghánistánu, Iráku, Turecka, Libanonu nebo afrických zemí. Odborník na islám Ahmad Mansour, k tomu se taktéž ještě dostaneme, tehdy potvrdil čistou touhu pachatelů po násilí a poukázal na patriarchální struktury, které vedou tyto lidi k tomu, že vnímají náš právní stát, naši policii a záchranné služby jako něco slabého, na co lze útočit. Můžete se chovat, jak chcete, nic se vám nestane. To tedy byl citát Ahmada Mansoura. Odborář Wendt kritizoval stát za přílišnou schovývavost při jednání s petardovými výtržníky. Citát, po loňských excesech nebyl nikdo vážně potrestán, nikdo nebyl vyhoštěn. Vyslané poselství znělo, chovejte se jak chcete, nic se vám nestane. Konec citátu.
Zejména v Berlíně denně řádí ti, kteří si mohou být jisti, že se setkají se schovývavou justicí a velkým pochopením politiků. Rainer Wendt vyčítá politickým aktérům, že se k problémům nestaví dostatečně rozhodně. Místo důsledného postupu proti pachatelům se berlínský senát zaměřuje především na další sociální práci. Citát, jako kdyby pár zmatených desetiletých dětí špatně odpálilo petardu, tak vážně chtějí pomocí sociálních pracovníků řešit chaotiky, kteří vyrábějí zápalné lahve, které házejí na policisty, kritizuje takto Wendt. No a policejní odborář Wendt zároveň upozorňuje, že na Silvestra došlo také k děsivým incidentům, které byly ve veřejné debatě snadno přehlédnuty. Citát. Například to, že jen v Berlíně bylo zraněno 54 policistů, což je o 7 více než v předchozím roce. Nebo že na ulici před známou klanovou vilou byla zbyta policistka. Nebo, že policisté byli ve službě 17 a více hodin a za odměnu jim byly podávány plesnivé bagety. Záchranné složky odvedly vynikající práci, jak zdůrazňuje Wendt. Zabránili tomu, aby se celé čtvrti proměnily v trosky. Expert se zároveň ptá, ale mělo by se to nyní stát novým standardem? Chceme žít v trvalém stavu nouze, který vyžaduje téměř každodenní nasazení tisíců dalších záchranných služeb? Wendt pro německý mainstreamový deník Focus Online uvedl, cituji, už teď můžeme předvídat, kdy nastane další velká pohotovost. Teroristická hrozba o Velikonocích, prvomájová operace, zahájení sezóny venkovních bazénů nebo koupališť. A pak bude brzy opět den německé jednoty, po němž budou následovat vánoční trhy, které je třeba zabezpečit. A v každý den je nespočet objektů a lidí, které je třeba chránit před bujícím antisemitismem. To vše musí policisté dělat vedle své běžné policejní práce. No a pozitivní titulky o berlínské policii se brzy stanou historií. Rainera Wendta těší, že berlínská policie je po svém silvestrovském nasazení veřejně chválena. Domnívá se však, že pozitivní pohled na policii v hlavním městě brzy opět skončí. Pak budou její zaměstnanci opět pod všeobecným podezřením za rasismu a policejního násilí, budou muset snášet studie a budou je posuzovat policejní vědci, které nikdo nikdy neviděl v akci. Policejní odborář Wendt není ve svém hodnocení příčin vypuknutí násilí na Silvestra i jinde sám. Například ministr vnitra severního Porýní Vestfálska Herbert Reul vysvětluje. Stále tu pobíhá příliš mnoho lidí, kteří se nenaučili, jak spolu jednat. Jako společnost musíme rozpoznat příčiny a přijmout rozhodná opatření k jejich potírání. Také berlínský vládní starosta Kai Wegner, který je z CDU, uznal, že máme sociální problém ve světle nedávných silvestrovských násilností. Útoky na policisty jsou útokem na náš stát, prohlásil. V posledních letech se této problematice věnovala příliš velká pozornost. Tak a my u tohoto tématu ještě chviličku zůstaneme, ale trošku z jiného soudku, jak se říká. Na veřejnoprávním rádiu RBB a televizi německé vystoupila psycholožka s velmi kontroverzním tvrzením. Psycholožka totiž obhajuje silvestrovské výtržníky. Výsměch na sebe samozřejmě ale nenechal dlouho čekat. Celkově lze říci, že policie a hasiči vyvodili
ze Silvestrovské noci pozitivní závěr. Přesto byly opět napadeny a zraněny desítky příslušníků záchranných složek. Psycholožka Tania Rýsová se v televizi zastává výtržníků. No a sklízí za to velký hněv a posměch. Na Silvestra se RBB věnovala vyrovnávání se se Silvestrovskou nocí. Jednou z diskutujících byla psycholožka Tania Rýsová z Gangway. Toto sdružení organizuje pouliční sociální práci v hlavním městě. Přestože policie a hasiči vyvozují ze Silvestrovské noci celkově pozitivní závěry, desítky záchranářů byly opět napadeny a zraněny. Na internetu kolují četná videa, která ukazují, jak bezohledně mnozí revanšisté zacházeli se zábavní pyrotechnikou. Odbornice však chování výtržníků ani nekritizuje. Místo toho zdůrazňuje potíže, se kterými se mladí lidé v Německu potýkají již několik let. Citát, mnozí z nich vyrostli v pandemii, doba je velmi nejistá. Lidé naštvaní po vystoupení v televizi například napsali, už to nemůžu poslouchat. Když byla Rýsová konfrontována moderátorem s citátem berlínského starosty, který vyzval k plné přísnosti soudního systému, pokrčila rameny. Nikdy jsem neviděla, že by se lidé, kteří byli přísně potrestáni, stali díky tomu lepšími. Rýsová dále vysvětlovala. Mladí lidé od útlého věku vědí, že zažívají diskriminaci kvůli barvě pleti, migračnímu původu nebo čemukoliv jinému. Psycholožka se na internetu stala terčem posměchu. Jeden uživatel na síti X, dříve Twitter, ironicky napsal. To musí být ten důvod. Sociokulturní okolnosti s tím nemají stoprocentně nic společného. Jiný uživatel šel v komentáři ještě dál. Vymluvit se můžete na všechno. Pro mnoho uživatelů jdou výmluvy zjevně příliš daleko. Další komentář zní, už to nemůžu poslouchat, ta lživost a pořád dokola to ospravedlňování. Psycholožce se na internetu nedostalo téměř žádného povzbuzení. A poslední příspěvek týkající se Silvestrovské noci, jméno, které jsem už zmínil, Ahmad Mansour. Ten prohlásil nebo napsal, že je nutné zastavit rasismus nízkých očekávání. V roce 2023 jsme nemuseli čekat na Silvestra, abychom si uvědomili, jak málo stačí k výbuchům násilí. Nejpozději od útoku Hamásu na Izrael bylo jasné, že máme obrovské problémy s integrací. Je na čase odklonit se od pohodlných vysvětlení. Berlín o Silvestrovské noci opět čelil obrovské výzvě. Do akce bylo nasazeno přes 5000 policistů, 390 lidí bylo zatčeno, záchranáři potřebovali policejní ochranu a museli být zřízeny zátarasy na silnicích, aby se zabránilo nepokojům jako loni. Navzdory těmto masivním bezpečnostním opatřením bylo zraněno 54 policistů, což je jasným znamením, že potenciál násilí je stále citelný. Politici a média nicméně hodnotí večer pouze pozitivně a oslavují ho jako úspěšný. Lze si tedy klást otázku, zda je tato radost oprávněná. Události ze Silvestra 2022 měly dalekosáhlé politické důsledky a stály červeno-rudo-zelenou vládu v Berlíně volby. V důsledku toho byla přijata četná opatření proti násilí a do příslušných programů byly investovány miliony. To vše s cílem zabránit hrůzným scénám z předchozího roku na Silvestra. Nekontrolované násilí vůči záchranářům a policistům bylo obzvláště šokující.
Tyto útoky, které postihují ty, kdo zasvětil svůj život ochraně a pomoci druhým, jsou hluboce ostudné, znepokojivé a skrývají v sobě potenciální hrozbu pro naši demokracii, protože jsou nejen útokem na lidi, ale také na právní stát. Porušení tabu, které odráží negativní vývoj v naší společnosti. V roce 2023 jsme nemuseli čekat až do Silvestra, abychom si uvědomili, že zejména v Neuköllnu stačí k opětovnému propuknutí bezuzdného násilí málo. Nepřikrášlená realita se projevila již v létě na venkovních koupalištích, kdy došlo k masivním útokům na plavčíky a policisty. No a 7. říjen byl jasným znamením. Dalším jasným znamením byl 7. říjen po teroristickém útoku Hamásu na Izrael, kdy se téměř denně objevovaly antisemitské útoky a hesla. Viděli jsme, jak lidé oslavují teror Hamásu a nedbají na zákazy demonstrací, útoky na policisty a blokády silnic. Zviditelnila se paralelní společnost, která odmítá přijmout základní hodnoty naší společnosti. Během loňské silvestrovské debaty mnoho lidí ignorovalo skutečnost, že pachateli trestných činů byli především lidé s migračním pozadím. Zmínění tohoto aspektu se dokonce setkalo s prudkým odporem velké části společnosti. Každý, kdo na něj upozornil, byl rychle označen za rasistu a pravicového extremistu. Lidé se raději ztráceli v relativizaci a banalizaci, snažili se reinterpretovat čísla, aby nemuseli mluvit o problémech integrace a ignorovat v této debatě migrační faktor. V některých případech dokonce lidé přesvědčení o politice identity vědomě spolupracovali s islamisty a antisemity z řad migrantů. No, problémy s integrací, protidemokratické hodnoty a pohrdání státem. Ti, kteří v posledních letech opakovaně třímali morální obušek, ti, kteří napomínající a varující označovali za rasisty, ukázali svou pravou tvář. Nejde jim o lepší společnost, ale pouze o šíření radikální ideologie politiky identity. 7. říjen však znamenal v německé debatě zlom. Najednou bylo možné identifikovat příčiny. Problémy s integrací, socializace s protidemokratickými hodnotami a v patriarchálních strukturách, stejně jako masivní pohrdání státními strukturami v Německu. Pro mnohé, kteří do té doby žili v multikulturní iluzi, nechtěli vidět problémy a ve jménu boje proti takzvané pravici přehlíželi extremistické tendence mezi lidmi s migračním pozadím. Byl 7. říjen výzvou k probuzení. Události roku 2023 nyní činí problémy natolik viditelnými a naléhavými, že je již nelze ignorovat. Bez ohledu na to, jak v uvozovkách úspěšný byl Silvestr v Berlíně, vyhlídka na to, že nyní bude každoročně potřeba 5000 policistů k zajištění veřejné bezpečnosti o silvestrovské noci v hlavním městě Berlín a považovat to za nový normál, je znamením porážky. Toto byly zprávy týkající se silvestrovské noci, řekněme multikulturně obohacené silvestrovské noci v Německu. Jen zde poukážu na zajímavost, kdy Ahmad Mansour, kdy už podle jména je jisté, že má taktéž kořeny, řekněme v cizině, tak napsal pro Focus Online takovýto, řekněme, kritický a velmi faktický článek, kdežto Němka, psycholožka, místo toho, aby se Tanja Rýsová ve svém řekněme mediálním vystoupení taktéž zaměřila na problematiku nezvládnutelné integrace a multikulturalismu a nezvládnutého multikulturalismu, tak ty pachatele vysloveně přímo omlouvá. Takže to jenom pro
zajímavost a my se nyní podíváme do Spojených států. Volební kolegium je zaujaté. Takto se Trump brání proti vyloučení v Maine. Za necelé dva týdny začnou v prvních amerických státech primárky republikánské prezidentské kandidatury. Bývalý prezident Donald Trump nyní podniká právní kroky proti svému vyloučení v Maine. Nakonec bude muset pravděpodobně rozhodnout nejvyšší soud. Bývalý americký prezident Donald Trump podnikl právní kroky proti svému vyloučení z prezidentských primárek ve státě Maine. Trumpovi právníci ve svém odvolání vyzývají nejvyšší soud státu na severovýchodě USA, aby zrušil rozhodnutí volebního inspektora Shayna Bellowse. Ten patří k demokratické straně, k demokratické straně, byla zaujatá, jak pokračují, no a jednala svévolně a nekonvenčně. Trump byl koncem prosince vyloučen z prezidentských primárek své strany ve státě Maine. V oficiálním dokumentu volební inspektorka Bellowsová zdůvodnila toto rozhodnutí republika novou rolí při bouři v Kapitolu 6. ledna 2021. Bellowsová v dokumentu uvedla, že Trump není podle 14. dodatku americké ústavy způsobilý pro výkon prezidentského úřadu. Tento ústavní dodatek stanoví, že veřejnou funkci nesmí zastávat osoba, která se po složení přísahy na obranu ústavy účastnila vzpoury nebo povstání proti ústavě. Nejvyšší soud státu Colorado již 19. prosince senzačně rozhodl, že Trump se nesmí zúčastnit prezidentských primárek své strany v tomto státě kvůli své roli při šturmu na Kapitol. Toto rozhodnutí se rovněž odvolávalo na článek 14 ústavy, není však konečné. Soud v Coloradu své rozhodnutí původně odložil, aby poskytl čas na odvolání. Brzy se očekává vyjádření nejvyššího soudu ve Washingtonu k rozhodnutí koloradského soudce a pozorovatelé se domnívají, že rozhodnutí v Maine by mohlo skončit také u nejvyššího soudu USA. No, pokud budou případy schváleny k odvolání ve Washingtonu, mohl by se nejvyšší soud země katapultovat do centra prezidentských voleb. Případné rozhodnutí o tom, zda se Trump podílel na výtržnosti a zda mu mělo být umožněno kandidovat ve volbách, by totiž mohlo být závazné pro nižší soudy po celé zemi. Pokud by nejvyšší soud potvrdil rozhodnutí o vyloučení, mohlo by to ohrozit Trumpovy prezidentské ambice. Řízení o vyloučení Trumpa z primárek byla zahájena i v dalších státech. V Michiganu a Minnesotě byl tento návrh zamítnut, zatímco v Oregonu řízení stále probíhá. V Kalifornii volební úředník ve čtvrtek odmítl vyloučit Trumpa z primárních voleb navzdory tlaku kolegů z demokratické strany. Trump je v souboji o republikánskou prezidentskou kandidaturu drtivým favoritem a v průzkumech vede s velkým náskokem. Republikánské primárky začínají 15. ledna ve státě Iowa. Primárky v Maine a Coloradu jsou naplánovány na 5. března. Vítěz primárek se v prezidentských volbách 5. listopadu 2024 utká zřejmě se současným demokratickým prezidentem Joe Bidenem. Svět v roce 2024. Kdo vytvoří největší ekofirmu? Velmoci energetické transformace. Energetický přechod změní světovou ekonomiku, předpovídá Matthew Favas. Kdo vyhraje a kdo prohraje? Teoreticky by přechod na uhlíkově neutrální svět byl skvělou věcí. Mnoho zemí by bylo méně závislých na dovozu paliv. Ty země, k
které vyvážejí všechny kovy potřebné pro Tesly, turbíny a terawatt hodiny, by dobře vydělávaly. Bývalé ropné státy by mohly využívat modernizované rafinerie a ropovody a také vítr a slunce k výrobě vodíku. Všichni by byli šťastní, kdyby se planeta přestala oteplovat a stávat se nebezpečnější. Ve skutečnosti však bude přechod k čisté nule bouřlivý. Změny ve spotřebě energie a reorganizované obchodní toky vytvoří vítěze a poražené. Toto rozdělení mezi slábnoucí světovou ekonomikou a zpomalující Čínu se projeví v roce 2024. Neplatí však, že ropné země budou automaticky ztrácet a dodavatelé zelených zdrojů automaticky získávat. Zpočátku bude svět nadále polikat uhlovodíky. Mezinárodní energetická agentura předpovídá, že poptávka po ropě dosáhne vrcholu před rokem 2030, ale reakce v roce 2023 naznačují, že se věci nebudou dít tak rychle. Tlak investorů a pochybnosti o dlouhodobé poptávce po ropě nyní způsobují, že pouze státní společnosti v Perském zálivu a Latinské Americe investují velké částky do nových těžebních zařízení. V důsledku toho se budou stále ještě bohaté příjmy z ropy soustřeďovat v rukou několika málo vývozců. OPEC by také mohl implodovat. Tím by státy s nízkými náklady na ropu, jako je Saudská Arábie, získaly ještě větší podíl na trhu. Poptávka po plynu bude pokračovat, z čehož bude těžit trojice zemí, která vyváží nejvíce plynu v kapalné formě. Austrálie, Katar a USA. Dokonce i uhlí si zachová svou přitažlivost až do roku 2040. Dokud ho bude spalovat energeticky hladová Asie, Austrálie a Indonésie se špinavým dolarům nevyhnou. A dokud bude ropa proudit, mnoho petrostátů nepřipraví své ekonomiky na budoucnost. A v určitém okamžiku budou trpět. Země, které budou uhlovodíky nadále dovážet, za to budou muset draze zaplatit. Ceny těchto energetických zdrojů se v roce 2024 pravděpodobně opět zvýší. Světová ekonomika na vzestupu bude poptávat více ropy a Asie a Evropa budou soupeřit o dodávky plynu. Dovozní země od Německa po Japonsko se budou muset připravit na vysoké ceny po dobu nejméně dalších 10 let. Elektrifikace bude rovněž nerovnoměrná. Zpočátku bude běh k dekarbonizačním cílům vyvolávat obrovskou poptávku po kovech, jako je kobalt, měď, lithium a nikl, které jsou nenahraditelné pro ekologické elektrárny, rozvodné sítě a elektromobily. Tento boom by mohl způsobit, že ceny kovů v roce 2024 opět vzrostou. Vzhledem k tomu, že zelené technologie ještě nejsou vyspělé, poptávka se přizpůsobuje rostoucím cenám a nové komodity přicházejí ve velkém množství. Může trh s mnoha z těchto nerostů procházet rychlými cykly boomu a poklesu, což uvádí vývozce v omyl. Mnohé země, které s těžbou teprve začínají, nemají dobře řízené státní investiční fondy, zajišťovací mechanismy a fiskální obezřetnost, které by zmírnily očekávanou volatilitu. Vyhlídka na organizační potíže a také náklady na zapínání a vypínání dolů, stejně jako geografická rozptýlenost ložisek, činí nepravděpodobným, že by vznikl OPEC kovů. Proto je pravděpodobné, že na zelených zdrojích zbohatne jen málo kdo. No a kdo má tedy ze zelených zdrojů prospěch? Navíc boom nebude trvat věčně. Jakmile se roztočí dostatek větrných turbín a začne jezdit dostatek elektromobilů, apetýt po zelených kovech se ustálí na nižší úrovni. Země se silným slunečním svitem, větrem a řekami, které generují dostatek zelené elektřiny, budou mít trvalejší zisky. Zvítězí větrné severní moře a slunné středomoří, zatímco zamračená kontinentální Evropa bude ztrácet.
Nejlepší budou ty země, které dokážou kombinovat několik zdrojů, aby zajistili nepřetržité dodávky obnovitelné energie. Země s malým počtem obyvatel mohou využít přebytky k přilákání energeticky náročných odvětví, jako je ocelářství nebo ukládání dat. Jiné se budou snažit přebytky vyvážet jako elektroniku nebo kapalná paliva. Velmocemi energetické transformace budou ti, kteří dělají všechno. Prodávají fosilní paliva, těží kovy a oživují obnovitelné zdroje energie. Žádná země zatím nedělá všechno. Státy Perského zálivu hodně mluví o solární energii a vodíku, ale zatím je ve velkém měřítku nerealizovali. Chile těží obrovské množství mědi a lítia, ale nevyužívá svých 6,5 tisíce kilometrů pobřeží, bouřek na jihu a slunečných pouští k výrobě elektřiny ve velkém množství. USA mají břidlicovou ropu a plyn a stále více obnovitelných zdrojů energie, ale narážejí na odpor vůči těžbě ekologických kovů. Nečekaný zisk z přechodu na novou energetiku teprve přijde. A nyní ke zprávě, která dokazuje, že se další konspirační teorie rozplynula jak pára nad hrncem. Kontakty s tehdy 17-letým mladíkem byly obzvlášť nápadné. Zpráva z německého deníku Bild. Bill Clinton se v Epsteinových spisech objevuje více než 50krát. Epsteinův případ by mohl v USA vyvolat další rozruch. Tento týden newyorská federální soudkyně Loretta Preskaová zveřejní soudní spisy proti Epsteinovi a jeho partnerce Ghislaine Maxwellové. Jak informoval německý deník Bild, Epsteinův případ by mohl způsobit další rozruch v USA a Anglii. Aktuálním důvodem je, že newyorská federální soudkyně Loretta Preska brzy zveřejní soudní spisy proti Epsteinovi a jeho partnerce Ghislaine Maxwellové. Jeffrey Epstein již byl odsouzen k trestu odnětí svobody a nakonec byl nalezen záhadně oběšený ve své cele. Jeho partnerka a komplicka Ghislaine Maxwellová si v současné době odpykává 20letý trest za obchodování s lidmi. Oba údajně založili jakýsi sexuální kruh, v němž byly prominentům dodávány převážně nezletilé prostitutky. Existuje podezření, že šlo o explicitní krytí, aby se významné osobnosti staly zranitelnými a náchylnými k vydírání. Na seznamu 177 prominentů je údajně i Bill Clinton. Ten je prý ve spisech zmíněn více než 50krát. Je uveden pod krycím jménem John Doe 36. Zvláště nápadná je souvislost s Virginií Gufreovou, které bylo v té době 17 let a byla tehdy ještě nezletilá. Do jaké míry šlo o inkriminovaný vztah, není zatím jasné a bude odhaleno, až budou spisy otevřeny. Mezi 176 dalšími celebritami, které jsou ve spisech jmenovány, jsou například anglický princ Andrew, král Charles III., Alec Baldwin, Kevin Spacey, Ben Affleck, Quentin Tarantino, Tom Hanks a různí politici, včetně Donalda Trumpa. Zatím není jasné, s výjimkou prince Andrewa, o jehož skandálu se sexuálním zneužíváním se již veřejně hovořilo, zda se jedná pouze o kontakty s Epsteinem, nebo zda byly jmenované osoby spárovány s nezletilými. Někteří z nich mohli mít i jiné kontakty, které nejsou zavrženíhodné. Bližší podrobnosti však budou známy až po zveřejnění spisů, kterými se bude podrobně zabývat soud. Tak a protože nám bohužel čas velmi, velmi rychle utíká, tak já budu muset přeskočit k poslední zprávě a tou je zpráva z Německa, protože ta je velice zajímavá. V Německu totiž stále v průzkumech vede německá AfD.
FDP dosáhne pouze 1% a ze Saska přichází naprosto úžasná informace. AFD je zde na 37% sociální demokraté, pouze na 3%. Podle posledního průzkumu společnosti Sivej pro Sasko by AFD dosáhla 37%, CDU 30%, SPD a FDP by ze zemského parlamentu vypadly úplně. SPD, sociální demokraté a FDP jsou vládními spolkovými stranami. Obyvatelé Saska chtějí politickou změnu. To je nepochybné. Poslední průzkum veřejného mínění ukazuje, že naprostá většina chce vládu složenou z AFD a CDU. Společně by získali neuvěřitelných 67%. CDU však hraje ostýchavě. Chce AFD zabránit. S kým ale chce vytvořit koalici? Pokud FDP a SPD skutečně vypadnou ze zemského sněmu, zůstanou jen zelení a levice. Černo-zeleno-tmavě-rudá koalice jen proto, aby se zabránilo AFD, to by v Sasku vyvolalo velmi špatnou náladu. Jak daleko se CDU ohne, aby šla proti lidem a vůli voličů? Jedno je jasné, černozelená koalice s tolerancí levice by vedla k dalšímu poklesu voličské přízně jak pro CDU, tak pro zelené. Modro-černá ve východním Německu a černomodrá v západním Německu. To by byla budoucnost občanských změn a hospodářské obnovy v Německu. Jenže Německu zatím brání v potřebné změně jen nic neříkající firewall. Čím déle bude CDU váhat, tím déle bude německá ekonomika a společnost trpět. No a zde jsou nejnovější výsledky průzkumu veřejného mínění pro Sasko od společnosti Sivej. Zpráva z Tagesspiegelu a zpráva ze Sächsische Zeitung. Takže AFD 37%, CDU 30%, zelení 8%, levice 7%, SPD 3% a FDP 1%. Výsledky voleb, jak budou probíhat v Německu, budou mít naprosto drtivý dopad i na tuzemskou politickou situaci, protože německá politika ovlivňuje tu evropskou a přímo ovlivňuje i naší tuzemskou, tedy politiku České republiky. Vážení a milí posluchači, to je z dnešních zpráv ode mě vše. Já se s vámi těším ve společném vysílání se studiem Beta v pátek naslyšenou. Tam si rozebereme ještě jednou pořádně události silvestrovských nocí v západní Evropě a další témata. Pěkný večer a příjemný poslech.